Takže první zápas, ještě jsem tady ještě chvilku něco musel vyřešit. První zápas XCOM proti Bez organizace, což bude v podstatě tedy jediné semifinále, které bude. Máme to jako BO3 s tím, že první mapou bude Border, druhá mapa bude Oregon, třetí dohrávka, pokud se dostaneme do toho, kdy bude opravdu zapotřebí Decider, protože hrajeme Best of 3, tak bude banka. Takže já doufám, že se k bance dostaneme, protože to je mapa, která mě dneska fakt neskutečně bavila. A jsem zvědavý, samozřejmě možné, že to bude 2-0. Bohužel, když jsem se snažil při tom banování kluky tlačit do něčeho, aby jsme se dostali na vilu, aby jsme se dostali prostě na nějaké netradiční mapy, tak nikdo na to nekývl, nikdo nechtěl hrát vilu, nikdo nechtěl hrát konzulát, nikdo nechtěl hrát nic jiného netradičního, takže prostě začínáme na tom Oregonu a budeme pokračovat Oregonem a když to neklapne, tak banka to jistí. Takže počkáme, až se nám hráči připojí do lobby a můžeme se na to vrhnout. Zdraví vás i Myšek. A abych řekl pravdu, nemám absolutně tušení, co tady můj kolega říkal, protože odbíjí pomalu, ale jistě 6. hodina a já jsem konečně přinesl oběd. To je čas večeře. Takže já si myslím, že ideálně nám na chvilku neodpustíte, teda rozhodně odpustíte, že tady chvilku budu šustit, protože potřebuju si fakt vyndat ten oběd. Já to cítím. Bože. Wow. Já nevím, jestli nás sponzoruje, ale teďka si dám kuře od Kolonela. Nicméně. Co jsem tak slyšel, hraje se Border a následně se hraje Oregon? To je přesně tak. Mapy na BO3 byly nalosovány jako Border, potom Oregon a potom... Asi pozveš. Nemusím. Já to nám nalokal. Potom banka. Takže já doufám, že k tomu Decideru na té bance dostaneme. A teďka, jak budete poslouchat, tak se tady budeme plnou pusou snažit komentovat Rainbow Six. My si samozřejmě kouseme a pak toto. Už by se nám hráči pomalu měli připojovat. Vidím tady ze svého komentátorského stanoviště, kdy se tady Bárky už konečně napojil. Řekni jim, ať se prohodí, ať jde do modrých bez organizace. Tak když nám se rozpadly dveře, že to je taková ta pomyslná tečka. Dnešní ještě poslední věc, která tak nějak držela, tak se rozpadly dveře. Ale už bychom se, jenom podívám, kolik vás vydrželo ještě na stream koukat, 35, to je jako, hele, na to, jak dlouho jsme zdržovali, na to, jak dlouho se tady dělali věci, tak tohle, klobouček dolů za to, že jste vydrželi. Samozřejmě, co jediné ještě tady drží, je naše komentátorské duo, kdy opravdu od raného rána tak tu sedíme a snažíme se pro vás prostředkovat nějaký ten komentář a doufám, že jste určitě spokojení. A ještě to bude chvíli trvat. Určitě, a jestli ne, tak jako... Tak máte smůlu. Co děláte? Tak prostě... Co děláte? Tak nemáte dobře vytříbený vkus, že? Ne, tak. A pokud... Nechávajte náš sofistikovaný humor. Přesně. To kvůli to, to není kvůli to. Nechtěl jsem říkat konkrétní název produktu. Ale samozřejmě pokud budete chtít nějakou další lanku sponzorovat, tak se rozhodně nebudeme, určitě nebudeme stěžovat. Určitě. Protože... Jestli mě Kolonel slyší, tak nějaký kuřecí six by se hodil. Jsme byli svědky, že jeden nejmenovaný fast food podporoval právě CS turnaj.
Tady nemohu. No. Jenom Svitavy? Podle mě to byly Svitavy. A. To je to možný. Je to, že máme samý energetiáky. Těch je hodně, těch je hodně. Jsou tady samozřejmě periférie a tak dál, ale jako, já nevím, kdyby třeba nevadilo, kdyby nějaký turnaj podporoval Řeznictví Janeček prostě, a člověk by tam přišel, dostal by takovou, jako proč ne? No tak, rozumíme to mezi širší publikum. To pivo. No, to bych si dal docela. Jednoho škopíka, tenhle. Navíc lidi, když se dívají na stream, tak jsou přece úplně 100% cílovka na to, aby si na ně mohl někdo zaměřit s těma pivama. Energeták? Energeták, jasně. Ty ho možná dá, ale to je spíš pro ty hráče, kteří hrajou, aby zůstali jako... aby zůstali při smyslech naplno nabíjeli. Ale pro ty, kteří se dívají, tak tam je mnohem zajímavější mít reklamu, která na dobrou po 12. 13. To je asi, to by ale někdo dělá desinu, ale 12. 13. nějaký speciálek, ne. To mě strašně vadilo na amerických streamech, MLG to by se mi dělalo, že do toho dávali tu reklamu na Hotpocket. Já jsem se na to díval hladovej, já myslím, že tam pomůžu. Aby ty Hotpocket, co se stříží do mikrovlnky a vypadne z toho něco jako to, s čím se týká spůl. A to něco je fakt dobrý. Takže do toho, aby se nám hráči připojovali, tak se nám tak nějak odpojujou na půl. Zajímalo mě, jestli se budou dívat hráči, kteří kauce odešli a jeli dom. Že by aspoň podpořili tím, že se na něj dají mrknout na streamu. No, a se tam za nima zajdu. A trochu to pošéfuju. Asi to trošku tam proliskej, ať to... Zase si to musí odvřít prostě stream. Měte si toho. Nevím, jak tady křivky tady vcházejí. Každopádně jsem se dozvěděl cestou směrem na zahráči, že u týmu bez organizace se dochází k drobné změně, kdy Speedy ho nahradí Botman. Ale Botman, ten vůbec nehrál špatně dneska. Já jsem zvědavý, jak se mu to podaří. Že ten tam měl pár jako hodně světlých momentů a najednou bez organizace si myslím, že jsou ještě silnější, než když jsme je viděli hrát. To bude odvážné tvrzení, každopádně ujíme, jak si Botman poradí tady s tou tou. Tady s tou Svarou.
Tak už nám zbývá poslední hráč, můžeme se na to vrhnout. Border jsme dneska viděli, já už ani nechci počítat kolikrát, protože mě to tak nějak splývá v jednu velkou měť map a klání. A vypadá to, že jsme tam všichni, Tam až kluci jenom se odkliknou, že jsou ready. Tak já si to tady ověřím v chatu. A hned jak mi to hráči potvrdí, tak to pouštím. Ready. Za tým bez organizace a tady přišlo od Pigo nějaké promluvení, tak já doufám, že to bylo ready. Když ne, budou nadávat. Není co si zpět, začínáme. Já ne, bohužel, protože tu prostě řeším ještě tránky, respektive věci s jinými týmy, ale to se nedá nic dělat. Situace je prostě taková, jaká je. Máme tu semifinále mezi týmem Hexcom a týmu bez organizace. Takže ještě jenom připomínám, hraje se BO3, to znamená dvě vítězné mapy. A jdeme rovnou do banovací fáze a první ban do Kedy, kterou jsme dneska viděli úplně v každé hře. Opravdu těch banů nepřišlo moc a tady už vidíme, že tým bez organizace zabanuje to Montyho. Už prostě nechtějí nic riskovat, nechtějí se potkat tady s tím operátorem. A i na tom borderu jsme ho viděli, že hrál celkem roli. Určitě, určitě. Do Keby, zmiňovali jsme to tady tisíckrát, to prozvonění je opravdu nepříjemné a v kombinaci ještě s Leonem, tak je to určitě matchup, který nechcete potkat proti sobě. Proto se vždycky banuje, ať už právě Leon, nebo ta Dokeby, abyste trošičku zmírnili tady to nepříjemné kombo. Tak, Mira je taková klasika, klasický ban, jeden z nejbanovanějších defenderů, nebo ne jeden, nejbanovanější defender vůbec. A ten poslední bude zajímavý. Tady si myslím, že by mohl přijít, záleží co chtějí hrát hráči týmu Hexcom, ale myslím si, že by mohla přijít nějaký Jäger, nebo něco pro něho. A přišel Eko, který určitě je oprávněný ban, protože ten se svými yokai může prostě přerušit ten plen defuseru a je to určitě dobrá zbraň. Tak určitě ano. Já mě překvapuje, že jsme tady neviděli ani moc banu majstra, ani moc hrát majstra. Bylo tam pár her, ve které se majstro objevil, ale nebylo to nikdy nic zásadního naprosto. Jak jsem to řekl, tak vidíme, že Machy si ho hnedka bere. Takže to jsem strašně rád, že uvidíme nějakou hru tady s tím operátorem, který za prvé má Eikok, za druhé má velice silný gadget a za třetí, už jsem říkal, že má Eikok, má Eikok. Takže tohle je velice silná kompozice od našich bránících hráčů. Tak dívám, přemýšlím, kdo by mohl roamovat, samozřejmě Mut může, Legion může a na straně útočníků je to wow, tak nakonec toho majstra neuvidíme. To zakřikl. Jsem chtěl říct, že jediné, co mi tam tak nějak chybí, je Jäger, protože jsme na borderu, už jsme tady o těch granátech mluvili, ale Jäger tam nakonec musí. Tady opravdu, pokud by nepřišel ten pick toho Jägera, tak si myslím, že by tým Hexcom mohl mít částečně problémy. Protože přece jenom pokud, vidíme, že sice nedisponují žádným granát, ale Hate se svojí Zofí bude určitě nepříjemný operátor. A v moment, kdyby ať už ty impact rakety, nebo právě ty konkašny, mohl střílet, jak se mu zlíbí, tak by to mohlo dělat opravdu velkou neplechu. A no, tady to bohává, protože IT to vidíme celkem často. A představte si, jak silná by byla, kdyby stále měla svoje granáty. Byl to velice silný operátor. Což mě osobně třeba nevadí, já mám rád, když ti operátoři jsou silní, každý má nějaké té silné strany, ale IQ by v tomhle případě byla strašně strašná. To nám na borderu s těmi granáty byla v podstatě nezastavitelná a must pick operátor. Tady opravdu byli jsme toho svědky, kdy v moment, co nebo ještě za tu dobu, co IQ měla ty granáty, tak to byl opravdu operátor, který se pikoval strašně moc. A nebo to tak situační operátor. Teď už opravdu si hráči musí vlastně uvědomit, jestli toho operátora vůbec využijí. Protože ta absence těch granátů, byť se to může znát jako malá změna, tak tady u toho operátora je to opravdu hodně. Vlastně není to změna ani gadgetu, ani toho main gadgetu, to je jenom změna granátů. Je to
Termite jde otevřít tady cestu z venkovní terasy přímo do na bombu. A vypadá to, že tam je nějaký... Vlastně odrana nemá nic, co bych mohla dostatit, tak koukám. Vůbec, vůbec nic právě nemají. A dali tady ten open celkem zadarmo, ale to je open, se kterým se tak nějak jako počítá. Tady počítá otázka, jestli v minutě 40 vteřinách ho chceš pustit. Přesně tak, tady pokud přijde nějaký dobrý push, a jak už jsem zmiňoval, ta Zofie, pokud sem pošle nějaký dobrý rakety, tak to může udělat velkou. No tak, přece jenom ono to není o tom, občas to není o tom, že člověk pustí nějakou mutaci, tak ale jak dlouho on dokáže zdržovat na tom místě. A tady, já si myslím, že tohle je třeba místo, kam když se dostali o 40-50 leží později, by to pro ty obránce bylo už dobré, takhle, ale to není podle mě dobrá zpráva a naštěstí pro bez organizace vypadá, že to zase ustřílí. Ano, právě to naopak, že tým Hexcom, i když teď jsem to akorát dořekl, padly dva kily za sebou, ale tým Hexcom byl v té situaci 3v5, ano. Ale Eidetic to dává právě na tu. Na tu stranu zpátky 2v2, ale mají, Yuki má 5-7 životů a Eidetic nemá o moc více. Když se kapovil kolem kamery a to v okamžiku, kdy jsou 3 mrtví hráči, znamená, že byl 100% někým spotován, takže všichni ví, kde Yuki je. Oba hráči teďka bez organizace jsou v podstatě připraveni na to, aby dostali jeden zásah a okamžitě odbyli. Takže jakákoliv zbloudila jedna kulička přes stěnu, tak je okamžitě konec pro tyhle hráče, ale smoke na tom není pomocný. Smoke o tom není o tom líp. Otázka, jestli to hráči tady jestli to tady spotnou. Jestli to nedojde k nějakému příkylu. Nakonec si to ale Yuki krásně pohlídal. A tady si myslím, že by měl přijít secure plan. A Yuki obrací toto kolo. Yuki, perfektní hra. A podle mě smoke. On musel vidět, že tam Yuki je, to musel slyšet. Yuki tam dala v krauči, to znamená, že on jí musel... já říkám jí, protože Yuki. Ale musel slyšet, jak tam kraučuje, jak se hýbe. Takže tam to možná chtělo nějaký pík z jeho strany trošku agresivnější, než se nechat vleže takhle píknout. Ale samozřejmě po bitvě je každý generál, takže ono se dobře radí, když to kolo samozřejmě před chvilkou skončilo. Tam si myslím, že došlo k tomu, že Sparky je chtěl nechat projít. Chtěli oba dva překvapit dozad. Ale v moment, co si to právě Yuki zkontroloval, tak na to nebyl ten Sparky se svým smokem připravený dostatečně. A právě tento duel prohrál. A ten duel byl o jedný kluce. Ať už na straně týmu bez organizace, nebo právě u Sparky ze strany týmu Hexcom, došlo k výměně té jedné kulky a ta byla ve prospěch týmu bez organizace. Oba měli jedno HPčko, jak jsme říkali už předtím, takže tam opravdu, kdo měl rychlejší reakci a trochu přesnější mužku, tak vyhrál tady ten souboj. Takže nakonec jedna hlava pro tým bez organizace. A já se bojím, že to strašně sedne. Když tak napište do čeku, jestli to hodně o to slouchá na nás, možná bude potřeba, abychom trošku slovili v sále to audio, protože jak tady není ten obecný ruch zvenku, tak já to slyším hodně. A jinak si myslím, že samozřejmě nacházíme se na LAN akci, my to zkomentujeme přímo z té akce. To znamená, že když je tady v tom sále pošlený nahoř zvuk, nemůže, že by se dostal i k hráčům. Přesně tak. Což není dobré, fakt jak tady mnoho lidí, že tady není takový rakot, to znamená, že jsme ten venkovní zvuk radši stlumili tak nějak úplně. Pojďme se podívat teď na druhé kolo tady téhle té mapy. Zofia, je to stotovský Brookfire do okna, ale vypadá to, že se hráčům bez organizace podařilo dobít office, tak nějak bez nějakého většího kontestu a teďka Rybak zabíjí Rybuka, pardon, Smoka, takže tohle to je horší rána než Mew. To je horší rána, rozhodně. Tam jsme věděli, že právě Smoke byl do to jmenované kolo do poslední chvíle. Vlastně byl vlastně házat ty smoky až na tu poslední chvíli, kdy prostě zpomalil ten push. A to teď nepřijde. A vypadá to, že tady ze strany týmu bez organizace dojde k podobnému puši jako minulé kolo. Já bych to šlo stejnou cestou. Tohle jste to zbrém smluvil. Jakmile neubráním point, mám si ho vzít znovu, když je to jakoby validní point, nebo mám mít po nějakém jiném a doufat, že
doufat, že... A tady tohle z toho, nevím jestli Peter tam mám píšu úplně, protože já si myslím, že ta hlava asi měla přiležet. Tam si myslím, že měl zvládnout svůj úhel, protože Joža to přece jenom píkoval a byl v vozovkách nepřipravený. Každopádně si tu hlavu pohlídal. To byl důležitý a velice hezký pohled. Otázka, co tady přijde dodal. Teď si myslím, že by mu byl na škodu ten Acock, kdy díky tomu Acocku nespotnul svého protihráče. A Yuki to tak využil a připisuje si další kill. Prostou vzdálenost, kdy ten Acock už je tak na hraně své použitelnosti a máme tady tři hráče od útoku, protože Yuki bude plantovat, těmi skřínkami a ten smoke jen tak nebude se dostat, ale stále ten plant není. Tady si myslím, že máme situaci 3-1, tady se to určitě tím desorganizace pohlídá. Otázka, aby nebyli zbytečně agresivní. Aby zbytečně náhodou to nějakým způsobem netrouhnuli. Protože tady to je situace, když máte takhle zavřeného toho protihráče. Je věc, kterou můžete pouze trounout. Tady opravdu by musel přijít nějaký agresivní push, který teda nepřichází. A ačkoliv tam maestro bere ten jeden kill, tak přichází rifrak a přesně takhle to mělo být vypadat. Tak, přece jenom teďka už je to semifinále, už kdo prohraje tady, tak přijde o možnost se utkat ve finále, o finanční odměnu, o prestižní ocenění a tak dál. Takže já si myslím, že teďka už není čas tady na to, co jsme viděli třeba v té skupinové fázi, kdy tam hráči si dovolili různé šílenosti. Teďka nemyslím kolo na nože, ale myslím tím fakt nabíhání v houfech proti poslednímu protihráči a tak dále. Takže teďka si myslím, že k tomu budou všichni přistupovat přece jenom výrazně seriózněji. Vidíme ze strany týmu bez organizace úplně stejný setup jako minulé kolo. A tady už dochází k té změně, o které jsi ty mluvil. O tom, že dvakrát za sebou se nepovedl ten jeden side, tak nevidím důvod, proč by ho měl jít znova. Tam si myslím, že to je zbytečně vejsnuté kolo. Vidíme, že tým bez organizace ten push toho horního patra má pod kontrolou celku jednoznačně. A přitom to není nějak jako z jejich strany sofistikovaný push, který by se snažili držet chodbu zároveň, nebo pushovali přes ten hlavní armory, ale šli ještě do toho malého ofisu nahoře s ventilací třeba a tam měli úhel. Ne, je to v podstatě šlo všichni jednou jedním chodem a prostě tam svého soupeře vystřílí, takže je to v podstatě jakoby tak téměř na férovku a prostě jsou lepší sliče té střelby a možná trochu poziční hry. Tam akorát vlastně Jožo, který s tím svým rukem dokázal vzít ten jeden kill. Ale jinak to bylo ze strany týmu bez organizace vlastně podržené a vyhrané ty aim duely. Přesně jak říkáš, nebyl tam nějaký jiný pressure. Bylo to opravdu o tom čistě udržet ten úhel, který si vytvořili a to jim zatím funguje v celém tomhle tom turnaji. Takže uvidíme, co to bude tentokrát, když se ten point změní. Já jsem se tam díval, jdeme do... Jsme ve Ventilation Roomu, to znamená hned pod tím sitem, který se často hraje právě ze zora. Vy se znáte, že tam vlastně to nejdůležitější, co dobít, je opět zase ta armorka. To je ta klíčová místnost, kterou je potřeba dobít, jsou tam fakt dva heče, které je možné využívat a samozřejmě to je. Přesně tak, a tady se nachází právě dva hráči, což si myslím, že je poměrně málo, respektive byl jsem i svědkem toho, že opravdu se to dá hrát i ve čtyřech tady ze zora, protože je to opravdu takticky hodně výhodná pozice. Normálně reinforcy, míra okna a tak dál, tohle to byl perfektní shot, který jsem naprosto nečekal, ale Sparky si připisuje první kill a Jekyll, který v podstatě je tady od toho, aby poskytoval hodně informací o roamerech, tak opouští naše zem. Tady došlo k tomu samému, co došlo právě Jožovi minulé kolo, že ho ten Acock připravil o tu vizi. No tak. A Sparky toho využil, píknul z druhé strany a připisuje si kill. Ne, vždycky je Acock nejlepší, já si myslím, že na týmu rozloženou ten záběr, co se týče vize na Acocky a nějaké to holo nebo reflex, nebo co nějaké hrajou, tak si myslím, že není vůbec na škodu. Každopádně teďka se ještě čtyřka, myslím, že měla provadit ty dveřmi, že si že to bylo minuté a chtělo to, aby to skrz, pak by si mohl přišel. Já si myslím, že tam zbytečně přišlo pak to odpálení té C4, že když už viděl, že to prostě stojí na těch dveřích,
tak to neměl odpálit. Buď měl počkat s tím, že ano, samozřejmě hrozí, že vám vysvětlo rozstřelí, ale nebo taky se může stát, že si vy pak pro ní v klidu dojdete a můžete ji pořád jako užívat. A nebo někdo pušne těmi dveřmi a nevšimne si toho, že nahoře kliká flashdiska, všechno je možné. Každopádně dva hráči z týmu bez organizace jsou v podstatě jedna Zofia vydrží ještě dva zásady, ale s těmi HPčky není žádná hitparáda a bude to obtížné vyhrát, ale Zofia si připisuje kill. Parádní 20, připisuje si druhý kill. Neuvěřitelné s tím, kolik má životu. Tady přišel trošičku podle mě miscall ze strany týmu Hexcomu, kdy si měli říct, že se tam soupeř nachází, protože i tam Zofii dal ten jeden kill, ale hned si připisuje druhý, vlastně na nepřipraveného Ruka, který se snažil někam utíct, ale to někam bylo přesně před cross právě i Ada s tou Zofii. To z toho, asi máš pravdu, byl to asi miscall, špatně nahlášená pozice hráče, a máme tady souboj dvou, tak pouze jednoho, máme tady Líšna proti dvěma už zmiňovaným těžce raněným hráčům. To znamená Zofie, která ale byla schopná s těmi HPčky zabít další dva hráče a máme tady ještě IQ, která jedna kulička jí dělí o smrti. Tady je opravdu otázka, když nemá moc HP, ale pokud se mu podaří dropnout a vzít nějaký ten kill, tak je v situaci 1v1. Ale tady už si neskontroloval, tady si myslel, že si proto v klidu může dojít. A Aid si tak připisuje 3 killy z 25 HPčky. To vypadalo skoro jako kdyby si myslel, že už je sám. Vypadá to, že jo? Že tam naběhl hodně agresivně. Naběhl hodně agresivně. A tady si myslím, že tým Hexcom to dal poměrně zadarmo týmu bez organizace, protože tam opravdu přišly 2 killy, které si myslím, že přijít neměly. Respektive jeden klidně mohl, ale ten druhý už měl být spíš trade než další kill na Zofiu. Takže tohle nebylo úplně ideálně zahráno, ale 3-2 ještě není špatný vstup. Takže pokud se teďka podaří Hexcomu vyhrát dvě kola za sebou, tak to není tak hrozné. Rozumě, tady opravdu pokud tým Hexcom by ztratil v vozovkách jenom ty 3 kola, znamená, že prohrajete tu první polovinu, ale pořád je s tím, jak se dá dělat. A samozřejmě líp se pak vyhrávají 3 kola, než byste jich museli vyhrát 5. Akorát je tady opravdu ta tenká hranice. Opravdu tady se pohybujete na tenkém ledu, protože v moment, co se soupeř připíše to čtvrté kolo, tak už je to opravdu velká psychická výhoda do té další poloviny. To tak, 4-0 je hodně nepříjemná situace, která vycházet. A i kdyby to skončilo 4-1, tak to není nic skvělého. Pak teďka je ten čas, aby skončil do sebe a začal to otáčet. Co tady máme? Máme tady Ruka. Takže přečekávám nějaký ejko z jeho strany. A co se týče roamerů, tak tady vidím v podstatě, můžou vlastně 3 hráči, tak můžu rozhodnout, takže on jste v pohodě a neměl by být problém, tady ten point bránit. A zase vidíme nahoře armorku zadělanou i z partitera. Tady přichází přesně to, co jsme říkali minule, že bývá zvykem to hlídat i ve čtyřech a hráči týmu Hexcom opět, jakoby nás slyšeli, jsou tady ve čtyřech. Protože tady opravdu, když máte rozbité tady ty heče, který se za chvilku rozbije, už tomu tak je, plus máte rozbitý tento heč, tak to pro vás znamená, že máte strašně jednoduchý escape. A v moment, co by vás soupeř zatlačil, tak vy jednoduše utečete a už si můžete dostat do daleko bezpečnějších pozic. Samozřejmě, pokud přijde nějaký rychlý rush ze strany týmu bez organizace, tak budu mít velký problém. Ale první padá Hans, kterého zabudil, jo? Takže tohle je velká rána a je to zase ten, že zase informace o Lomerech pryč pro útočení. Tady Hans po druhé za sebou je vlastně odchycen jako první. Pátky teď tady zkouší se šiškou, nevím, co to bylo úplně mělo být. U nás jenom tato šiškou nebo něco, ale jsou tady prefiry na která dostala, to asi TZ dostala. Proč já vám tady nechci říkat prostě ta Yuki? Yuki, který dostal přes stěnu, ale v podstatě všichni tak nějak z toho vyšetřího týmu už mají nějaké, kromě tentokrát Zofie, HPčka dole. Tady Rybák se svojí IQ už je na sajtu. A pokud o tom hráči týmu Hexcom nevědí, tak to bude velký problém. Protože jednak může přijít přesně ten plant, kdy tady přichází krytí od
Yukiho, který si právě holdí tu rotation hold. A tady si myslím, že bude velmi těžké se na ten side dostat. Spíš následně vůbec defusnou bombu, protože Rybaku se tam se svojí IQ rozbíjí to venkovní okno. A to budu mít s hráči strašně těžké. Yuki si tu dává ještě krásný kill, tam to, v dobrém spotu, ležící z párky. Ale přesto si ho Yuki všiml a dává, trefuje tu hlavu. Spárky se tam vrtilo trošku v těch řetězech, takže tohle z toho, na to, jakou měli pozici, tak v podstatě perfektně udrželi ten vršek a už si nepohlídali zase ten ráž přímo na bombu. Tam opravdu došlo k tomu, že hráči týmu bez organizace si to vydronovali, zjistili, že se tam nachází jenom jeden hráč a nachází se ještě navíc na tom druhém sajtu. Tak prostě přišli na ten první sajt. Nebyly tam žádné větší díry ze Zora. To znamená, že nemohlo přijít právě to krytí ze Zora pomocí vlastně přerušení toho plantu defuseru, protože v momentu, co by se toho něco stalo, tak by taky hráči trošičku spanikařili, trošku by se to zastavilo, trošku by se to zpomalilo. Ale to nepřišlo a pak tomu se to strašně těžce retakeuje. To jsem chtěl říct, že oni vlastně drželi celý to horní patro, rozdělali si heče, ale nebo horní patro, drželi armory, rozdělali si heče, ale už tam neměli žádné další díry, které by mohli kontrolovat základní pointy, jako okna, vstupy prostě, právě díky té vertikalitě. Oni tak nějak počítali s tím, že se bude bojovat nahoře a když se asi stáhnou, tak nechcou mít ten strop nad sebou rozdělaný, kdyby náhodou přišli o tu armorku, ale nakonec se dokázalo, že to není úplně ideální rozhodnutí a že tam ty díry prostě jsou potřeba. Tady opravdu už týmu Hexcomu teče do bot. Tady už musí vzít tohle co kolo. Navíc prostě jsou oni teďka na té polovině, kdy defují. A pokud prohrají ten def 5-0, tak si myslím, že už není šance, aby tento zápas vrátili na svou stranu. Každopádně nikdy neříkej nikdy. A myslím, že tady ale opravdu, pokud opět nachází se nahoře, dvakrát jim to nevyšlo nahoře, dvakrát jim to nevyšlo dole. Měli by přijít s něčím novým, měli by se pokusit o nějaký angle, buď se schovat někde vytažený, něco agresivní, protože zatím jim vydáme opravdu pohybovat se kolem toho sajtu. Kolem toho sajtu není tam takový ten velký vytažený rovin a hlavně jsou přehrávání, jak co se týče soubojů 1v1, tak co se týče nějaké poziční hry a většinou prostě hráči bez organizace, když už je překvapí, opravdu překvapí, ale dělají třeba 2-3 kily jeden hráč, který se najednou objeví někde, kde ho Hexcom nečeká, takže tohle je prostě nešťastné a možná nevím si vás nějaká komunikace nebo něco, protože je to přijde, že některé tam opravdu minulé kolo jsme viděli podle mě dva koly, které nepřišly v pořádku. Možná u toho posledního kilu toho lížná se opravdu myslel, už může defuzovat, už tam nikdo není. Ale od toho máte ty spoluhráče, od toho prostě tady by měl být někdo, kdo vám řekne pěkně 1v1, nebo něco takového. Tam musí přijít nějaký ten kol. Tady ale 8 měl docela takový pixel peak, kdy nakonec rozdal nějaký ten damage právě na Piggyho s tím mutem. Tak, takže Mute na půlce a Jäger také dostal někde zásah, jednu, dvě kuličky, takže i ten má na sobě nějaké zranění, ale vypadá to, že zase hráči budou hrát fakt v podstatě Fontánu, Office a jenom tu armory. Jediný, kdo je tak nějak mimo pozici, je Jäger, který je Customs. Který je přesně tak, který je v Customs a tady si myslím ale, že bude muset dobře natajmovat. To, aby překvapil nějakým způsobem hráče týmu bez organizace. Protože tady si myslím, že mu do tohohle anglu nikdo nepřijde. Tam by opravdu maximálně přijede dron, ale žádný hráč se vám tam nepodívá. Asi není důvod, on pak možná bude chtít agrovat nějak schody nebo něco podobného. Problém je, že na těch schodech je takový babak. Vyběhne schody a prostě buď jsou hráči vlevo nebo vpravo. Nemá to, na které straně se nachází. Tak je to nešťastně, ale teďka tady Yuki zabíjí Hanze, který se jí dostal před hlaveň a Piggy na to reaguje tím, že zabíjí Yukiho, který blokuje diffuser. Naštěstí je to ve smoku, takže pokud tam nějaký operátor, tak by ho ještě rychle mohl zvednout, ale jinak to bude odkrytý diffuser přímo uprostřed balkonu. Tady přišla opravdu unlucky situace, kdy ze stavu 5v3 se vlastně z ničeho nic stalo 3v3 a jenom proto, protože tam přišel team kill. A další, ten defuser je nějaký prokletý, ale určitě
jakmile IQ zvedla defuser, tak umírá opět na ten stejný úhel. A máme tady poslední Twitchka tentokrát, která zkusí zvednout defuser a tahle sta by konečně, je to ten botman, který zaskakuje v týmu bez organizace, který konečně vyhrává tady tenhle ten angle, vyhrává tady tenhle ten souboj, ale to si nejsem jistý, jestli bude stačit. Přidám asi další kill. A tady si myslím, že botman se může stát hrdinou, protože host, který by vám vyhrál 1v3, tak abyste si odnesli čistou polovinu, by byl opravdu pochválen tady za to. Ale nestává se tak a botman svoji 1v1 prohrává. Každopádně to bylo hodně ofous. Wow, tady tohle to bylo. Už jsem si říkal, že ten agresivní útok tam bude fungovat. Ten angle viděl v podstatě vždycky, mířil přesně na to místo, kde by mohla vykouknout Jägerova hlava, ale nakonec i s tím Famasem tohle to neklaplo a podařilo se tu poslední mapu za obranu Hexcomu urvat. Takže tady máme stav 4-1, strany se nám otáčí a bez organizace se tentokrát vrhá na obranu. A máme tady Valkýru, máme tady Bandita, Smouka, to jsou takový ti klasický archoni, nebo kotváci, chcete-li. Ale Valkýra, Jäger a Maestro a Smouka, já už se zase předívám někam jinam a říkám něco jiného. Každopádně bude tady hodně kamer na této mapě. Bude tady hodně kamer na této mapě. Zároveň přece jenom musíme vzít potaz, že tým Hexcom je tu v plné sestavě. Tým bez organizace má toho jednoho hosta. Což na tom ataku není tak bolestivé, to nebude tolik znát, ale nebo respektive zná to bude, ale ne tolik. Protože když hráči řeknete pro dronu toto, to se dá, ale opravdu, aby držel nějaký ten úhel přesně tak, jak si hráči mají natrénováno, to si myslím, že by mohl být nějaký ten problém. Viděli jsme, že botnet je 100% perfektní střelec, že střílet umí. Problém je tady pak s těmi call-outy, s tím, jak spolu hráči komunikují, co všechno jsou zvyklí, že někdo dělá, aniž by musela nějaká komunikace probíhat a jestli tady tohle z toho botnet zná a umí. Takže tohle z toho bude relativně, nebo mohl by být relativně velký problém a vidíme, že se opět budeme bránit armory, což je asi takový fakt nejhranější point tady na této mapě. Vypadá to, že někdo rekursuje, takže tohle to bude výrazně širší obrana, než jakou jsme viděli od Fisku. Určitě, a ještě jsem chtěl říct tomu botmanovi, bere si Valkýry, což je operátor, který potřebujete ten map knowledge a zároveň ale potřebujete dát ty kamery tak, aby to pro ten tým bylo dobré. Což samozřejmě pokud hostujete, není úplně jako to optimální, co byste vlastně chtěli. Protože bandit má jasnou funkci, prostě bude chtít bandit rikovat tady tu stěnu a uvidíme, jak to teda dopadne. No tak, ta Valkyra je výrazně kreativnější než třeba bandit, jak si říkal. Do určité míry i Jäger na téhle mapě má svoje jakoby předepsaná místa, na která musí prostě to jedenko dát, ale na podnější straně, jak jsem ani nezmínil, máme tady vlad. Rozumě, tady pokud dojde k tomu otevření toho west balkonu, a následně by došlo třeba k plentu defuseru, tak ten glas tady nabírá na daleko větších obrátkách. Ten se opravdu stává pak nezabitelný, protože tady se dají držet opravdu dlouhé angle. Paně, tady Tečer, který samozřejmě by mohl uvolnit tady tu vlastně stěnu, bandit za ní čeká, a tam by se mělo pojít na to, že budou chtít hráči použít termita na to, aby prošli, ale okamžitě umírá jak ten zmíněný Tečer, tak Zofia, takže se dostáváme do situace 3v2 a teďka už bude muset Hexcom hodně zabudovat. Tady má vlastně termite pořád ty dva své žárky, takže tady se bude pomalu dostat, jenže není Tečer a IQ bude se muset buď najít, bude se muset sejít dolů a zničit to ze spoda. Každopádně to zabere strašně moc času. Tady opravdu ten čas hraje ve prospěch týmu bez organizace. Tohle je to, o čem jsme mluvili. Ještě stále není otevřený tady ten start point. Minule, když byla bez organizace v útoku, tak v podstatě zbývala minuta 40, když tady tohle to měli celé otevřené a dalo by se to dobité. Teďka jsme na 50 vteřinách a v podstatě není moc způsob, jak by tady tohle to mělo jít dobít. Termite zkouší, ale tady místečko není. Tady se to bude snažit zvednout ten a nestihne to ale.
tam se snažil překvapit soupeře, tím, že to na chvilku od bandit trikuje vlastně, ale nestíhá to a dal tak soupeři možnost tuto stěnu otevřít. A možná vyhrá tady tohle stokolo, protože najednou je otevřená stěna, že se tam glas a najednou všechno může dopadnout úplně jinak. Když se mu tam podaří přidat 1-2 kily, je to nepříjemný. Každopádně smoke stále může zdržovat tady tohle pozici. Ještě dost dlouho na to, aby celé kolo bylo dokončeno, ale teďka perfektní práce od Matyho, který se svým termitem zabíjí soupeře, ale nabíhl do smoke. Tam ještě mu poslal právě damage, tam si myslím, že úplně z začátku, Botman tam prohrál svůj aim duel, který měl podle mého vyhrát, tam držel si ten duel, měl tu výhodu, každopádně ho tady podpořili jeho noví spoluhráči, přišel tam kill od Ada, vlastně dva, a ten smoke, kdy Termite už byl trochu vlastně forcenut do toho, aby šel plednout ten defuser, a to se mu nevyplatilo, stálo ho to život. Takže jedno kolo od toho, aby se bez organizace ujali vedení 1-0 na mapě tady v této semifinálové sérii. Podíváme se, jestli se jim to podaří hnedka tady v tomhle tom dalším obraném kole, nebo jestli z toho bude něco napínavějšího. Máme tady Baka, máme tady Fuse. Máme tady Fuse. Co to tady bude Fuse štítem? Nemůžeme se podívat. Nemůžeme se podívat, ale očekával bych Fuse se štítem, protože jeho sekundárka je neuvěřitelně silná pistole. A tak nějak ten Fuse byl týden v Pro League, kdy se to hrálo. Kdy se hrál na borderu právě Fuse, pak to byl chvilku Cancer a i na Zekuálu, kde to zkoušeli opravdu žít. A Fuse nám zůstává. A Fuse má AKčko? Má AKčko. Myslím, že tady by to byl opravdu odvážný pick, kdyby se vzal ten shield. Přece jenom ta absence toho, ať už hola, ACOGu nebo reflexu, je velká. A musíte mít opravdu zvládnutý ten aim s pistolkama. Pokud to nemáte zvládnutý, tak ano, může se to hrát na pro lídu, ale ty to trénují XXX hodin denně. Takže pokud samozřejmě je něco OP na pro lídu, tak to nutně neznamená, že to bude dobré, i pokud to budete hrát. Tak, souhlasíte, že Fuse tady je v tomhle případě zvolený ne kvůli tomu, že to je další operátor se štítem, který navíc má silnou sekundárku a má i gadget, který se dá použít, ale je tady jen a pouze kvůli tomu gadgetu. I když AK není vůbec špatná půdka, ale v tomhle případě očekávám nějakou gadgetu. To znamená, zase vertikálně. Dobít armory a potom pomocí Fuse zkoušet vytlačit své soupeře z jejich pozice. Tady právě Piggy si připisuje první kill. A abych řekl pravdu, absolutně nemám tušení, kde je tam. Možná byl Aid odchycen při kanclování, nebo možná tady vypadá, že dostal wallbang čistě. Ale Botman ho hnedka refraguje. A tady z takového klasického spotu, který všichni moc dobře známe, si dává ten kill na tom Fuseovi. To znamená, nemyslíme se dostat, ale když se tam člověk vydrápe, tak je to perfektní angle a vypadalo to, Piggy vůbec si to neskontroloval. A tady otázka, teď přijde přesně to, o čem jsem mluvil. Lion vám sice dá tu motion detekci, ale pokud se vy pohnete, tak vás to nezabije. Vy se normálně hýbat můžete. Samozřejmě jste viditelnější pro soupeře, ale díky tady tomu vlastně byl si schopný připsat respektive jeden kill. Každopádně máme situaci 1v2, kdy Zofie je sice na míň jak na polovině HP, ale to si myslím, že vůbec nic nehraje roli. Tady to bude mít Hans se svým maestrem hodně těžké. Tam to bude mít hodně těžké, má naštěstí album, má na něj make-off, takže to jsou hodně věci, které hrají pro něj. Je tady spousta kamer, v podstatě obě jeho kamery jsou na mapě stále nezničené, myslím, takže veselé proklikávat, sledovat, kde má soupeře, ale tady tam ta vertikalita, kam bude hrát, a je tady spousta cest, kterými můžou ať už Zofia nebo Hibana dropnout k němu a zabít. Já jsem ještě všiml, že Hans má na svém maestrovi dokonce i laser. To znamená, že už takhle dobrou zbraň, která má vlastně relativně nejlepší hipfire z celé hry, tak ten laser ještě zlepší. To znamená, že bych se vůbec nedivil, že v moment, co hráči začnou dropovat z těch hitchů, kdyby si Hans prostě akorát odzoomoval a pustil tam nějaký ten spray,
Je to možné, hlavně opravdu Alga je perfektní zbraň na to, aby se střílelo od boku bez jakéhokoliv ejkogu, protože ten spray tady od boku je fakt perfektní, je dobře kontrolovatelný, takže tady tohle je naprosto validní taktika, validní pointa. Každopádně 18 vteřin a stále nevidíme žádnou akci, ale teď. Tam přicházel ten kez z otevřeného hoče. Tam pravděpodobně se hráč Navi trošičku prosnikoval a vlastně si došel pro jednoduchý kill dozad právě Hanzele. Takže říkal jsem, byly tam dva otevřené heče, které byly neustále potřeba, bylo neustále potřeba krýt, což je na jednoho člověka asi příliš. Takže skóre se nám snižuje na 5-2, je úplně jedno, jestli to bude 5-2, 5-3, 5-4. Je důležité, komu se podaří jako prvnímu uhrát ten šestý bod, respektive se v tomhle případě, jak komu podaří srovnat na 5-5 a potom v prodloužení na 3 kola zvítězit kterou dvou další. Že teďka je úplně jedno, jestli tady tohle skončí, kdyby to skončilo 6-4, tak akorát prodlužují své utrpení. Je důležité vyhrát teďka 3 v řadě. Přesně tak, oni musí. To je to, o čem jsme mluvili dnes už nespočetněkrát, kdy má soupeř ten match point, tak vy prostě musíte. Vy už nemůžete si dovolit udělat tu chybu. A opravdu, přesně jak říkáš, pokud oni to dotáhnou na právě třeba 5-4 a pak by prohráli to poslední rozhodující kolo, tak to snažený příjemný meč. Oni si opravdu nemůžou dovolit udělat žádnou chybu. Jo tak, takže jdeme na další kolo. Trošku netradiční kolo, protože se snaží překvapit své soupeře tím, že si vzali tenhle point, nevím teďka proč. Proč by oni vlastně neubránili spodek. Neubránili workshop. Armory právě ubránili. A myslím si, že tady ale přijde zase. Zatím to vypadá tak, že tým bez organizace zvládal ty aim duely. Takže se budou snažit hrát třeba tyhle úhé vzdálenosti, to co jim vlastně vychází, to v čem jsou prozatím lepší. A otázka, jestli to bude nebo nebude fungovat. Takže Hans čeká s banditem na to, aby mohl udělat nějaký bandit, který ve světě seká takhle své baterky. Mám tam nejtečera, takže případně by mohl obnovit, nechává si dvě na bandit. Máme tady Blackbearda, máme tady Ibanu, máme tady Liona, takže ta sestava opravdu se točí pár, jenom pár operátorů, které ty týmy mají rády. Vidíme, kudy má se rozhodnou, jestli to máme zaútočit, to bude asi nejdelší. Teďka, Blackbeard tady minul, tady tenhle ten angle, to bylo nepříjemné. Tady mohl si připsat velice jednoduchý a dobrý kill, ale netrefil, držel angle, nestihl trefit hlavu. Tady ale pokud přijde, tam Yuki se svým smokem trošičku riskuje, trošičku overpeakuje. A to by ho mohlo stát opravdu život, protože tady ten Blackbeard musí ten duel vyhrát. Od toho je to Blackbeard, to je důvod, proč se hraje, aby tady ten nový angle se svým štítem vydržel a v pohodě toho vyhrál, ale nakonec opouští ten pohled do CCTV, Yuki píkuje ven a zabíjí okamžitě, co tam Yuki je teďka neuvěřitelně kopí a připisuje si druhý kill. Tady to zahrál opravdu, že tam si nejdřív píknul. Sparky se svým Blackbeardem si už myslel, že to má za sebou, ale Yuki se tam vrátil. Každopádně teď na svůj agresi trošičku doplácí. Každopádně okamžitě refragnout za pomocí botmana. Ryba k tomu připisuje další kill na Machim. A máme tak situaci 1v3, kdy Navi se svojí Zofii bude muset klačovat, pokud chce udržet svůj tým ještě na životě na této mapě. Zofii už jsme tady viděli párkrát zahrát, naprosto perfektní situace a vypadá to, že teďka si mohl připsat první kill na banditovi, myslím si, že tam ten potenciál byl, hlavně s Eikogem tady v tomhle tom úhlu, ale teďka, když všichni ví už, kde Zofia je, má v podstatě čeká na jednu kuličku, která bude znamenat smrt a dva hráči teďka každý z jedné strany jí piknou a tím končí tady tohle kolo na boardru, protože Hans si připisuje definitivně poslední kill. A my se můžeme vrhnout na druhou mapu, kterou bude, jestli se dobře pamatuju, tak Oregon. Tak bude Oregon, podle mě, přesně tak. A
Tady si myslím, že zase ze strany týmu bez organizace, to bylo agresivní kolo, ale je to to, co mi chybělo právě ze strany týmu Hexcom na té obraně. Ty dávali poměrně jednoduše a poměrně zadarmo celou mapu týmu bez organizace a stahovali se hodně na ten site. Takže tým bez organizace to udělal úplně opačně. Hráli hodně agresivně, Yuki tam se svým smokem vybíhal ten vestový balkon a vyplatilo se mu to. Připsal asi 2 kily. Tak, takže počkáme, obnoví se meč, samozřejmě budeme potřebovat, aby si kluci rozjeli ten TeamSpeak, aby ta komunikace k něčemu byla dobrá. Založíme Oregon a hrneme se na druhou mapu. Pokud bez organizace vyhrají, budou do velkého finále proti Majestic Lands. Tam, aby ti řekl pravdu, nevím, jak to je s tím druhým semifinálem. Tam by se měli odehrávat. Neodehrávají nakonec. Víš to. Tak si zahrají s Majestic Lion v finále. Tak rovnou finále s Majestic Lion, druhé semifinále byl Defin. Takže v podstatě je možné, že máme před sebou třeba jenom 3 poslední mapy. Rozhodně to možné. Každopádně zápas, případný zápas týmu bez organizace proti týmu právě Majestic Lions by mohl být zajímavý, protože jak už jsme to zde zmiňovali, tým Majestic Lions porazil Fox Clan a to bylo poměrně velké překvapení. Právě, Majestic Lions, myslím si, že z těch týmů, které tady teďka zbyly, tak určitě by bez organizace měli, byl by to zajímavý souboj, ale možná Majestic Lions by mohli být lehcí favoriti, i když zase v tom dalším zápase, který jsme viděli, tak tam to snad skončilo. Tam si myslím, že 6-1 nebo 6-2. 6-1 nebo 6-2? Si tým Eklot vlastně s Majestic Lion poradil, takže otázka jak to bude vůbec vypadat. Každopádně pořád tu máme ještě zápas týmu Hexcom a... Fakt jo. Jo, Coastline, pardon. Fakt je Coastline? Jo, Coastline. Moje chyba. Byl to Coastline. A třetí bude banka, jo. A třetí, když tak Decider je banka. Přesně tak, Decider je banka. Takže teďka Coastline. Coastline už jsme taky viděli dneska. Ale jsem zvědavý, jestli to bude Coastline s Mirou nebo bez Miry. Tak bych se podíval na Coastline s Mirou po dlouhé době. Já, abych řekl pravdu, nedokážu si vůbec tipnout, protože je to operátor, který na Coastlineu není tak úplně jakoby game changing. Zároveň její Mirálka se opravdu hodí, protože můžete si tady najít různě uhla. To znamená, že to spíš bude opravdu záležet na hráčů, jak jsou na tady tu mapu připraveni. Spíš to bude opravdu tak, jestli ji v obraně používají nebo nepoužívají. Je to tak, Mira tady jsou pointy, na kterých je naprosto validní, jsou pointy, na kterých v podstatě ani člověk nemusí piknout. A tím dobře, že odchází hráči od počítačů. Hráči odchází, psali do chatu už 2-3 minutky, že bude nějaká pauzička. Je tady fakt, začíná být teplo. Začíná být teplo i tady na komentátorském stanovišti, který máme trošičku odříznutý. Ale doufejme, že hráči přežijí naprosto v pohodě a uvidíme ještě nějaký pěkný R6. Hráči týmu Hexcom píší ready. Ale myslím, že kolem mě ještě neprošli. Kolem mě přesně tak, neprošli zpátky hráči týmu bez organizace. Oni takže jsou zorganizovaní totiž. Oni přesně tak, prostě když máte tu organizaci, tak nemůžete být organizovaný. Takže doufejme, že tady nedojde k nějakému dalšímu delay. Já se ještě podívám ven a zkusím je trošičku popohnat. Je, ale... Tak, už se tam hráči schylují zpátky ke svým počítačům a doufám, že se za chvilku začne.
Ty krása, jsem to málem pustil. To jsem nechtěl. Nifo, teď někdeš, jenom se tak hemží tady. Teď psali před chvilkou ready? Jo. Oni zjistili, že jste měli vypauzu totiž a pak jsme taky pauzu. Jo, my jsme hlavně ještě doinstalovávali tu, protože se tam nějak posralo zase, takže na tamtom kompu jsme ještě zařizovali, aby to tam bylo vůbec. Takže já si dám zbytek svého oběda o 7 a jdu se vyvětrat ven. A já si jdu napustit na záchod vodu, protože tak já tady piju.
Tak vypadá to, že už hráči se pomalu přemýšlí ke svým počítačům. A to znamená, že po krátké pauze se můžeme těšit na mapu číslo 2. No tak. Mapa číslo 2, aby tady mohl změnit title. Já se teda hráčů zeptám, aby viděli, že my jsme připraveni. Máme na podpození, počkáme až dosednou. Krátká pauza musí být. Team X Comready, tak doufejme, že tým bez organizace taktéž. Jsou dost organizovaní na to, aby napsali, že jsou... Já doufám, že jsou ze všech SL turnajů zlitlí a Yuki mi to potvrzuje. Takže já pouštím. Good luck have fun pro Team Hexcom, to může být poslední mapa tohoto turnaje. Je to tak, pokud se jim nepodaří otočit stav série na Coast Line, tak se s nimi musíme rozloučit a půjdeme do finálového zápasu, kde už čekají na vítěze tady z té série Majestic Clans, ale nejdřív to důležité, Bunny. To je věc, kterou jsem strašně rád, že zavedli a hrozně mě to baví a zase ten Monty. Co je tohle za metu, že tady všichni chtějí hrát Montyho? Monty se... Co to je? Já si myslím, že je to hlavně obávaný operátor, respektive je to operátor, který nechce, aby, nebo respektive hráči týmu bez organizace nechtějí hrát proti tomu. To znamená, že aby se cítili bezpečně, tak to prostě zabanují, protože s ostatními operátory si dokáží poradit minimálně po té psychické stránce, což je opravdu hodně. Já zban na Tetra, jakoby... Což je zajímavý ban. Já jsem to zajímavý. Čekal, že přijde ban třeba na Gláze nebo na něco takového. Ale ban Tečera je poměrně zajímavý. Ban Tečera je hodně zajímavý, hlavně proto, že pokud se budeme bavit o kuchyni například, tam jsou všechny stěny, které stojí za to rozdělat hrozně dlouhé. Takže tam stejně to třeba Bandit nebo Mute sami nepokryjí. Takže Tečer se tam moc nehraje, pouze máme o bedroomu. Tam většinou není ani moc potřeba. Možná snad jedině tu stěnu za postelí, pokud by chtěli z kulaté rozdělávat. To je možné. To je opravdu jedna z mála stěn, který se oplatí. Každopádně pokud tam přijde bug, tak přesně tam otevře ze spoda úplně bez problémů. Nebo navíc právě IQ, která je hodně pikovaná na celé této lance. Takže tady Jožo nebude mít problém, kdyby tam právě ty banditky přišly. Každopádně vidíme zde něco, co tým bez organizace předváděl už na začátku a vypadalo to, že to nebylo pouze tak jako oťukávající testovací, ale že opravdu ten Sunrise Bar mají naučený. To tak, viděli jsme tady, že dvakrát v podstatě na prvním Coastlineu vzali Sunrise Bar, respektive oba bary jako svoje místo na bránění. A je to tady zase, takže já jsem na začátku chtěl mluvit o tom, když jsem to viděl poprvé, že to je něco jako OK, tak teďka si věříme tady proti týmu, zahrajeme Sunrise Bar, ať ty ostatní nevidí, jak bráníme bedroom, jak bráníme hooka, ale určitě Sunrise Bar je ta volba. Já si myslím, že je to určitě
místo, které vlastně v Rankedu málo kdy potkáte. A pokud tady nejste zvyklí proti tady tomu vlastně hrát a neznáte, kde přesně na vás soupeř může čekat, který úhel může držet, tak to opravdu může být pro útočící tým, který na to není připravený, devastiční. Takže uvidíme, připravuje se celkem standardní díry. Sunrise fakt mě to překvapuje, ale máme tady první kameru od Valkýry a útok nám začíná. Vypadá to, že přes hlavní ten push bude Lambo dveře, nebo od toho sponu u Lambo dveří. Takže očekávám, že někdo se vydá 100% vrchem zajistit horní patrol, takový ten standard. Zajistit horní patrol, vytlačit tou Merinolu a pokračovat směrem k baru. Tady máme roamujícího rybaka, který má právě lížna. A v moment, co máte lížna, tak si můžete rozmístit ty gumajny. Tak, abyste vlastně zjistil, kde se soupeř nachází. Vy v ten moment nepotřebujete ani ho nějakým způsobem zabít či něco takového, ale vy budete mít přesnou informaci, kde se právě ten soupeř nachází a to je obrovská výhoda. No tak. Přemýšlím, je nějaký roamer v horním patře, vypadá to, že není. Vypadá to, že jedině Legion je tam u kuchyně, Volkira, přesně tak. A otázka, jestli se to vůbec hráči týmu Hexcom dokáží zkontrolovat. Tady si myslím, že ale by nemělo procházet, protože tam je to riskantní. Tam nevíte, jestli se soupeř nahází na té střeše, který úhel drží. Každopádně Potman chce být užitečný pro svůj tým. Přišel tam docela dobrý, pravděpodobně dobrý kol ze strany týmu právě bez organizace, kdy i s tímto hostujícím hráčem jsou vlastně komunikace takové, že on opravdu se snaží běžet a přerušit ty hybana charge, tak aby nezničili tu zeď kompletně celou. Ale teďka umírá Piggyho, který se tady přesně otočil v tom okamžiku, kam potom vykoupil. A to je první ztráta pro tým bez organizace. Uvidíme, jestli se to z toho Hexomu podaří teda podvat, potřebovali. Nejsem si jistý, kdo chtěl hrát offline jako druhou mapu, ale zatím 4v5. Tým bez organizace je to rozhodně je to jejich oblíbená mapa. A myslím, že mi rozhodně nevadí, i pokud to nebyl jejich pick, tak rozhodně jim nevadí, že se tato mapa hraje. Každopádně máme situaci 3v5 a pouze bug je na nějakých low životech, jinak je to kompletně full setup právě od týmu Hexcom. A byl to právě Yuki, který dneska upřel, což je jeden z největších fighterů celého bez organizace, takže to je velká ztráta, ale teďka dva perfektní trady. Nejprve Piggy umírá a potom Jožo refraguje rybaka. Tam se Han se svým ekem snažil refuznout ten plant, ale nepovedlo se mu to, tam nevím, jestli došlo k nějakému misu nebo měl špatně umístěného drona. A tady si myslím, že tohle bude mít strašně složité. Tady je situace 1v3, už momentálně, kdy se postaral o toho baka, ale tady nemá šanci defuznout. Tady pro Sparkyho, počkal si chvilku, došel si pro ten kill v moment, co se Hans podíval na tu díru, která právě byla před ním. A Hexcom se tak ujímá vedení. To se udělá vedení na tady téhle druhé mapě a vypadá to, že ještě budeme mít zajímavou sérii. Po tom prvním kole jsem se trošku obával, že by to mohlo být celkem jednoznačné, ale vypadá to, že Hexcom zabojoval a za obranu na coastlineu se jim podařilo uhrát první kolo. Už oba dva toho máme určitě dost, protože komentujeme už víceméně skoro pomalu 10. hodinu v řadě, což rozhodně není nic jednoduchého. Jedna věc si ples operátory, ale ples si útok a obranu už je fakt. To je prostě život, takhle se to stává a samozřejmě už je to dlouhé, už přece jenom ten turnaj je dlouhý a dopadně jsme se ale už nás čeká posledních pár map, které rozhodnou o vítězi OVA Champu 2018. No tak, máme tady six pick z Liona na Baka, což zase Oregon a Coastline si myslím, že jsou perfektní mapy pro Baka, i když vám se teď začíná hrát víc a víc na ostatních, jako je Border a tak dále.
prostě všude, kde je vertikalita, což jsou většinou ty nejranější mapy, tam, kde vertikalita moc není, tak těmi se spíš nepočítá, tak tam bug samozřejmě má velkou roli. Tady pravděpodobně uvidíme něco podobného od týmu bez organizace, jako jsme viděli minulé kolo. Když si otevřeli tu VIP, dali si tam ten rohový Rainforce, který vlastně zamezuje tomu Anglu do té main hally. A bude to hrát někdo právě z toho poolu, aby odchytával ty soupeře dozad. Tak, takže tady bude velký souboj o kulatou. Uvidíme, kdo tady ten souboj hraje. Máme na straně Hexcomu v podstatě Blackbeard, který může držet nějaký dlouhý UL, žádný glas tentokrát. Právě to je věc, která mě překvapuje. Když se hraje Coastline, tak by ten last pick tam byl očekávaný, ale zatím nepřišel. Často banovaný operátor na Coastline právě tady z toho důvodu, protože on tady má spoustu míst, kde může dominovat v podstatě celou rotaci soupeře. Možná, že Navi je zvyklý hrát s Blackbeardem víc, přece jenom ten glas je takový hodně specifický, co se týče ovládání. Možná, že prostě Navi jenom má na něm SR25. Má na něm zbraň, což po drobném updateu, který právě ta jeho druhá zbraň, ten Scar, prošel, je už teďka čistě na osobní preferenci. Teď už je to opravdu o tom, jestli člověku nevadí tapovat. A mně osobně nevadí třeba, když hraju glaze, protože ať už třeba CSku nebo takhle, tak jsem hrál právě to AVPčko. Ale z nějakého důvodu toho Blackbearda, tu tapovací zbraň, nevím, jestli neumí hrát, nebo mi to prostě se akorát hraje špatně. Ale po tom updateu jsem přišel na Skara, protože ten damage už je skoro stejný. Ale naše kily se odevírají teďka, dva z útočníků okamžitě umírají do keby a bug, umírají, myslím, že jeden kill tam měl rybák a druhý... Tady rybák si pravděpodobně došel pro někoho repelujícího k tomu velkému oknu, kdy se nachází právě pod tím sitem za tím stolem. A máme situaci 5v3, tady opravdu nemáme baka. A to si myslím, že bude, že samozřejmě do keby tam je ten nepříjemný telefon, ale ten bug by tady mohl udělat velké škody. Dokonce vidíme takovou nestandardní taktiku, kdy tým bez organizace má zareinforcovanou celou tu koupelnu. Je to tak, je zadělaná celá koupelna, takže tady vůbec není možné nic prohlídnout. Jediný hardbridge na straně útočníku je hybaná, takže zase několik malých děr by se mohlo udělat, možná se proplazit za postelí, ale to by nejdřív IQ musela dobít tu vertikalitu a zničit všechny banditovačky. Vypadá to, že ale přes vertikalitu to nepůjde, že defuser zůstává hnedka vedle tietru na těch hlavních stojích. Tady dokonce dochází k vlastně refragu, kdy Botman se refraguje navzájem s Machim. A máme tu tak situaci z 2v2, kdy tady Hansi dojde pravděpodobně pro oba dva tekily. Kdy tady i přesto, že proti IQ vlastně IQ neměla šanci, tady ten první kill byl poměrně jednoduchý. Ale tady Hans dobrým línováním a tím dobrým využitím toho shieldu před sebou byl schopný zabít toho Blackbearda i přes jeho shield, který mu dává vlastně 50 HP navíc. To byl perfektní kill na tom Blackbeardovi, IQ proti Ikogovi, proti tomu úhlu, tam snad mohla jedině proběhnout, zkusit fakt jenom proskočit skrz ty dveře pro defuser, ale ona nemohla vědět, kde v té místnosti někdo stojí. Každopádně Blackbeard si myslím, že tady tohle bylo diskutabilní, jestli tady tohle měl prohrát. Tam si myslím, že Blackbeard ten kill měl vzít, každopádně Hans to zahrál perfektně. A to si myslím, že je věc, která rozhodla. Každopádně, jakoby nás Navi slyšel a z Blackbearda se stává glas. Je to tak, máme tady glaze a sixth pick bude Cancer. Do postavy, kterou jsme snad dnes ještě neviděli. Je to tak? My jsme tady dneska rakovinku neměli, ale už ji tady máme pěkně na Coastline. Máme tady lovce Romerů. Jediný štít, rukový speeden, je to Blitz. Tady bude otázka, jak rychle to hráči týmu bez organizace zjistí. A druhák, jak budou využití právě těch utilitky. Máme tu rybaka s impactem a máme tu botmana s C.
A to jsou všechno věci, kdy samozřejmě, pokud hraje vám proti vám Monty, tak ten impact nemá žádnou hodnotu. Proti Blitzovi už se to říct nedá, protože vy mu prostě pošlete pod nohu a ten impact udělá ten damage. Já jsem tak čekám, že už problém pro Blitze. Uvidíme, jak tady to se vyprví, třeba na tom bude nějaký spompík na Blitze a na konec z té éry, hnedka na začátku. Každopádně stav série vyrovnaný a je to fakt poprvé, co vidíme Blitze zahrát, takže já se těším celkem. Já, jestli se nepletu, tak právě ten jediný zápas, který jsme prozatím nestreamovali, a to byl ten Majestic Lion Fox, kdy právě byl zabarován ten Monty, tak jestli se tam náhodou Blitz neobjevil. Ale jinak pořád ta pick rate je strašně maličká. Je to tak. Na to, co ten hráč, na to, co ten operátor umí, tak je to málo. A právě dneska hráči preferovali Montyho právě díky té jeho větší zastupnosti. Tady Piggy dobře dronuje, každopádně ne úplně dobře nachází ten angle, který si vydronoval. Tam měl mířit trošičku jít zaleva a ten kill na Rybakovi vypadl. Každopádně teď spotnul Rybaka opustit ten svůj angle a Rybak se tak může stáhnout v klidu do bezpečnější pozice. Rybak se stahuje, používá tady bučka, aby měl přehled o tom, kde se kdo nachází, snajpuje jednoho drona a stále čekáme na ten hlavní push. Blitz už je v patře a zkoumá, kde jsou tady nějací homeři, kde je tady nějaký soupeř. Teďka se tady doufám, že nekoliduje s Bukem tady s něčím trošku jiným, ale protože Blitz projde celý bedroom, projde theater, hledá, kde by tady mohl najít nějakého, je to prostě Roamer Hunter. Protože 1v1 zabít Blitze je obtížné. Je to rozhodně obtížné, samozřejmě není to Monty, takže ta možnost toho zabití je daleko větší. Každopádně jsem překvapen, že nepřichází žádný dron před ním. Oni to hrají ve dvou teda, on se za ním nachází podle mě Piggy se svým bakem, ale to je všechno. A to si myslím, že je poměrně diskrétní. Tady už Sparky dostal nějaký ten damage, takže na 50 životech. A tak nakonec to byl Machy se svojí hybanou. Ale nechávat to takhle vlastně osamoceného Blitze si myslím, že je hodně riskantní. Minimálně ten dron by tam měl jet, protože Blitz si pak poradí. Okamžiku nemá informace, tak je schopný si poradit. Že na rozdíl od Montyho se dá utéct. Celkem od Blitze utéct je výrazně horší. Právě díky tému větší. A tady dostal Sparky opět nějaký damage, který přišel od smoku, který my jsme ve Spectatu neviděli, ale potom co ten první zmizel, tak jsme hned jeden viděli. A tady přichází open frag tohoto kola. Každopádně hned přichází team kill, kdy Sparky, abych mu řekl pravdu, nemám tušení, co se snažil zničit. A trefil toho svého protihráče. Takže situaci rázem hnedka 4v3. 4v3, protože tam byl zase nešťastný team kill. Máme tady další, Hans, nepodrželi si, tohle byla asi vertikalita, tady perfektně drží. A všichni nabíhají zase na to jednými dveřmi z kulečníku a umírají na palbu maestra s jeho light machine gunem. Tady Hans, pěkný prefire, věděl o tom, že se tam jeho soupeř nachází, tak prostě proč to neprefirenout. Každopádně, nevím z jakého důvodu, tým Hexcom měl dobrý ten split, měl blice, dobře to využil, ale pak se najednou všichni stáli, vrátili se úplně zpět a šli všichni přes tu jednu stranu. Jo, a ne? Tam to byly pro tým bez organizace, navíc pro Hanze. Naprosto jednoduché, tam opravdu stačilo držet si tady tu panžolu a bylo po problému. Myslím, že vlastně dobili celou mapu, kromě toho jediného místa, kde byli všichni soupeři. A pak se rozhodli místo toho, aby tam se vrhli, aby drželi úhly, aby nechali rotovat aspoň mezi těmi dvěma místnostmi. Tak všichni se rozhodli prostě naběhnout těmi jedními dveřmi. Každopádně, abych řekl pravdu, nevím, jestli to náhodou nebylo kvůli těm dvou smokům, kterým Blitz disponuje. Tam si myslím, že přišel podle mě call, že potřebujeme smoky, aby se mohli plantnout. A tam ano, samozřejmě, v ten moment je to samozřejmě diskutabilní. Jestli to stálo za to, nebo jestli se měli hráči to zkusit prostě uhrát na to přestřílení. To je otázka. Samozřejmě bukví, jak by to vypadalo. No asi počítali s tím, že si vykryjou záda, aby jim nikdo fakt nemohl vpadnout dozad a pak se smoky tlemknout a budou to držet právě z chodby z triáru. Těžko říct, to už se asi nikdy nedozvíme, jak tady tohle mělo dopadnout. Každopádně jsme v kuchyni. Jsme v kuchyni
A máme kapitá. Máme Ying. Máme Glaze. Máme Jackala, což by taky mohlo znamenat docela, chtěl jsem říct, nepříjemné pro Roamery. Každopádně, kapitola je sice dobrá zbraň. U té Ying, tam by každý operátor defující, pokud nebude flashnutý těmi kandelami, měl ten duel vyhrát. Ta zbraň Ying je její největší slabinou. Ale protože prostě disponuje těmi kandely, které jsou opravdu neuvěřitelně silné, pokud se dobře využijí. Jim by měla asi vést až ten hlavní push přes dveře nebo přes okno, přímo na point. Pravděpodobně, myslím, že má defuser, takže Jink právě povede až ten závěrečný kůž. Takže čekala odnoze, čekám spíš nějaké omezování, rotací a tak dále. To jsem právě chtěl říct, že Jackal je vlastně jako jediný, který si může poradit s těmi Roamery. A to bude mít strašně těžké, protože v moment, co tam Jackal bude sám, tak hrozí to, že on sice jednoho soupeře trekne, ale ty ho nabijí na svého protihráče, schovají se prostě dva za nějaký roh. On bude samozřejmě reagovat na ten ping, který mu to ukáže. A v ten moment, pokud tam bude Machi sám, tak si myslím, že nemá moc šanci na to přežít. Nemá šanci přežít a hlavně tam nebude žádný ten refrak, protože prostě tam bude naprosto sám. Tím, že spousta jeho spoluhráčů bude pravděpodobně ještě čekat někde venku před tady s tím zadním vchodem do kuchyně, takže uvidíme. IQ vypadá, že IQ bude ta, která se bude snažit dostat bandita panu Niegra z Pietru. Nakonec ale jí to stálo poměrně dost životů a tady už je pod 20 životy a to už bude nahit jakoukoliv zbraní. Takže IQ, respektive Jožo se svojí IQ bude mít velké problémy a pořád nespotnul ty ADSka. To znamená, že v podstatě Ying si nemůže být jistá, kudy tu candlu hodí. Každopádně tady přichází killy. Jožo s Machim dávají, respektive Machim dává ten kill. A máme situaci 3v5. Hans teda řekl, že 3v5 se mu nelíbí. A zabíjí tu Ying, která mohla být rozhodně nebezpečná. Je to tak, jsou dobité záchody nebo toalety a vypadá to, že i ta první chodba je tady smoke připravený. Nemám tady žádnou, vlastně je tady byla frost, ale pozor na frostpasty, ještě zapotřebí dávat, co ten smoke vůbec nepomáhá. Maestro teďka má kontrolu nad jediným defuzérem a v podstatě nám tady zbývají dva hráči, Glas, který není úplně ideální na to, aby pušoval a plazoval defuzer, a pak je tady Jackal, který ještě roamuje v podstatě po mapě. Navíc tam padnul další team kill ze strany týmu Hexcom a to je druhý za druhé kolo, což může opravdu, viděli jsme ze situace 4v2 na jednou 2v2, jenom kvůli tomu jednomu team killu. A to je věc, která může stát tým Hexcom toto kolo, protože nemají čas, oni opravdu musí naběhnout. A tady si myslím, že není šance, aby to hráli. Protože nějaký plant neprobíhá, takže obránci vítězí na to, že došel čas, tady tohle bylo velice těžké načasovat správně samozřejmě, ale problém byl ty trady na začátku. Tam se tým Hexcom rozhodl, že tam měli dvě možnosti. Buď se budou snažit hantit defuser a nějakým zázrakem plantnout, což je v situaci 2v1, kdy soupeř přesně ví, kde se ten defuser nachází. Navíc tam máte to Evil Eye, které když by Maestro pustil, tak za těch 7 sekund toho svého soupeře upálí i ze 100 životů. Takže tam to bylo strašně riskantní. Oni se zvolili pro tu méně riskantní, ale pořád strašně důležitou vlastně strategii, respektive tu možnost, a to bylo pushnout a zkusit své soupeře zabít. Což tady v té situaci bylo opět strašně, strašně složité. A hlavně během 3 vteřin by tam opravdu museli oba být hned za tím rohem. Tohle se nedopadlo. Jdeme do penthouse, jdeme nahoru do Tietru. Tentokrát Glaze nahrazuje Blackbeard. A je to poslední obraná mapa pro tým bez organizace. Navíc tam přišel Sixpick z Glaze právě do baka. Což otázka, co to udělá, protože vidíme botmana právě z Blitza. Takže ten se bude snažit určitě banninout tady tu celou stěnu. A v ten moment, pokud by tým bez organizace byl schopný zabít jak IQ, tak baka, tak opět to budeme mít strašně těžké se nám dostat. Máme Twitchku, máme operátora, kterého jsme snad ještě neviděli na tady té mapě, tady v té sérii. Ale opět, to co jsme viděli na bance,
tak je strašně těžké předvíst, aby vyčistila Twitch site, zničila Yokai, zničila IDSko, zničila tu Grzmotu. A myslím si, že tady opravdu to bude muset zahrát pěkně se svojí Twitchkou jo hodně dobře, aby překazil veškeré ty utilitky, které tým bez organizace vlastně, kterými disponují. Za obránce bych řekl, že to je takový back to basic. Máme v podstatě jediného operátora, který nebyl v tom původním releaseu Rainbow Six, jinak tady máme dva SAS, dva Němce, takže tady tohle jsou opravdu ti nejzákladnější operátoři, kteří jsou, které doplňuje pouze Echo. A tady tohle by mohlo být celkem zajímavá situace, pokud půjde k přestřelce v okna. Tam se dle mého nachází právě Botman, kdy si uvědomil, že se nad ním nachází soupeř repelující. A tady přijde jeden shock drone minus, to znamená Twitchko disponuje už pouze jedním, pokud vůbec disponuje tím jedním. Kdyby nepřišla během toho, co dělá většinou Twitchky? Většinou si hlídají kor tady na té úrovni, kde většinou dronů je pouze jeden, protože vy díky tomu sixpicku, tak víte vlastně o všech. Samozřejmě jediný operátor, který ho neznáte, je ten, který je případně sixpicknutý. A takže víte, proti čemu stojíte, to znamená, že vlastně není důvod, proč skenovat soupeře. A samozřejmě pak zde přichází teda jedna věc, na jakém sajtu se nachází. Na jakém sajtu a případně jako třeba typ obrany, co je reinforcenuté a tak dál, ale jenom velice, velice obecně, protože pak stejně všichni zůstávají na dronách. Takže teďka bandit si tady hlídá ty hlavní schodiště od lampu dveří. Má tady pod sebou dva soupeře. Jedno vypadá, že bude IQ a druhé možná ta Twitchka. Druhý je podle mě přesně tak, druhý je ta Twitchka. A tady Botman, pokud dobře využije toho svého okraje, tak to bude hodně, tak to bude mít těžké. A tady, Botman, opět, počkal jsem na tu Twitch drona. Tam už musí být soupeře jasné, že se tam něco nachází, proč právě tým bez organizace čistí tady ty Twitch drony. Tak. Protože nevěřím tomu, že by si mysleli, že to tam opravdu čistí na náhodu Botman drží. Já si myslím, že by Botman měl říct, že někdo jiný šel na toho Yokaia, protože on potřebuje držet tady tenhle schody a vypadá to, že to sám zvládne i zabíjí jednoho, bohužel byli tam tři další soupeři, ale i v tady té situaci se mu podařilo tradenout, což je naprosto perfektní výsledek. Tam došlo přesně k tomu, co jsi říkal, Hans mu najednou šel na toho Yokaia, trošku tam poslal právě tu jednu ránu, ale nemůžu říct, že to bylo trošičku kontraproduktivní. Každopádně tady 8 si dochází pro ten runout a zabíjí Machio. Hans tomu přidává další. Perfektní vyběhnutí. Hans další kill a vypadá to, že tady máme poslední možnost pro Hexcom tady v tomhle tom kole. Je to bug, který by musel dělat něco naprosto neuvěřitelného. Celý comeback proti 4 hráčům a vypadá to, že ani toho prvního nebude schopný zabít. A 8 tam ničí svojí MP5-kou dalšího soupeře. Tady Ajci opravdu byl trošku drzý, došel si pro ten runout, ale je to opět to, co mi prostě chybělo na té minulé mapě ze strany Team Hexcom. Nějaká ta agrese i za ty defendry. Protože že pokud dáte vlastně zadarmo celou tu mapu soupeři, tak je to strašně, strašně jednoduché. Takže další důležitý bod, který by se teďka mohl připsat pro tým bez organizace, protože pokud se jim podaří vyhrát tady tohle kolo, tak v podstatě to nejlepší, na co může Hexcom, očekávat, je, že se jim podaří remízovat aktuálně, což není asi žádná výhra. Tady přesně opět. Ještě v uvozovkách díky bohu, Hexcom má pořád prostor na tu jednu chybu a pak si to následně můžou snažit hrát čistě na ten overtime. Ale opět je to 4-1, je to strašně moc a v případě, že by tým bez organizace ujel tady toho prvního kola, tak už opět ta psychická výhoda bude čistě na její straně a tým Hexcom bude strašně pod tlakem z toho hlediska, kdy se opravdu nachází na i třeba posledním kole celé této jejich banky. Je to tak, takže strany se nám obrátily, jdeme do 6. kola s tím, že Hexcom se vnímají obrany. Máme tady kapka na to, už jsme dneska párkrát viděli, nevím, jestli to je nějaká preventivní obrana proti případnému štítu, že by zase jsme měli v lice. Žádný štít to není, ale na straně útočníků. Takže tady ten kapka bude fungovat jako normální kapka, moc je zabanovaný, takže proti.
nabírají se spousty hečů. A jsem zvědavý, jestli kapkan bude rovovací kapkan. Tady jsme viděli ten vlastně rozdíl oproti klasickým rankedům, kdy tým bez organizace si připravili ty drony. Oni tady mají drona jednoho kluka a vědí, že tam ten kapkan se nacházel před chvílí. To znamená, že budou připraveni, že tam někdo další nachází. Tady Yuki ještě v té arej se nachází s dalším dronem. A to je o tom, že díky tady tomu začátečnickému vlastně postavení těch dronů, kdy si je nenecháte bezmyšlenkovitě, najdete na site, necháte si je zabít, tak vy zjistíte, kde vlastně, kdo roamuje, jestli vůbec někdo roamuje, a to jsou strašně důležité informace. Nemůžete mít aspoň mít představu zhruba o té pozici, ve které se člověk nachází. Nemůžete přesně za kterým rohem, ale vědět, že někdo pobíhal kolem kulaté, nebo někdo pobíhal kolem akvárek, a ono to stačí na to, aby pak to následné dronování vám výrazně... Přece no, jak jsme říkali, je to o čase, takže když pak dronujete, pohledáte to, protože 20 vteřin je to strašně dlouho. Když budete hrát 5 vteřin, je to přijatelné. Tady kapkan v té VIP lounge je určitě spotom hráči týmu bez organizace. Otázka, jestli dokáže vyhrát, tady na timing. Tady to je pro Spartiu strašně unlucky, protože celou dobu si mohl udělat ten úhel, ale v moment, co mu to Hans šel píknout, tak se on zrovna otočil. No, to byl opravdu anti-timing Hans, tady teďka mahlem tím střílením do dveří, kde si mohl připsat další kill, ale vypadá to, že tady bude kluku držet červenou, bude držet úhel přímo na bodu, a ne, vypadá to, že běží dopředu a tady má teďka proti sobě Joža, který nezaváhá. Jožo nezaváhal a Jožo málo kdy, musím říct, zaváhá právě s tím Akogem. Takže tady byl Navi docela agresivní s tím lížnem, docela do otevřeného spaceu tam házel právě tu Bumainu, ale Jožo ho pokryl a připsal si ten důležitý kill. Mezitím Piggy dává kill na Rybakovi a máme tu situaci 3-4 z pohledu týmu bez organizace. Ano, nicméně jak Yuki, tak Botman jsou oba dva v podstatě na polovině HPček. Takže nic skvělého, zničila na tým kamera, která ale Piggy ho viděla. Takže Piggy ale tuší, kde ten rozhoubec, a teďka myslím, že tam došlo k downu. Došlo tam k injuru, přesně tak. Tohle co byla dobrá seštěrka, on každopádně... Piggy samozřejmě neví, Piggy neví, že tam je to downutí, protože rolík. Protože přesně tak, ale Piggy tu kameru nezničil, ta kamera je pořád živá, on ji netrefil. Takže tady pokud nepřijde vyloženě bait na toho injurnutýho hráče, už každopádně tam není nikdo, kdo by ho pokryl. Takže Piggy se nakonec pro ten kill došel, ale ta C4 byla opravdu nádherná. C4 byla perfektní, na to podle zvuku asi bych řekl, že tam letěla, takže to je věc, která je super. A teďka Yuki perfektní pokrytí tady celého bedroomu a Yuki s double killem ukončuje tady tohle kolo a jsme v té situaci, o které jsme mluvili, 5-1. Jsme v té situaci, o které jsme mluvili, tady Yuki nějakým, pro mě trošičku záhadným způsobem se dostal na ten site až vlastně nepozorovaně. Kdy opravdu si v klidu plentnul defuser za stavu 2v3 a vlastně 8 si připsal jeden kill, Yuki si připsal další dva a tým bez organizace si vlastně v pohodě došel pro tady to kolo. A teď je přesně ta situace, o které jsme mluvili. Tým Hexcom je pod tlakem a pod tlakem velkým, protože už nemají prostor na chyby a je možné, že je to jejich poslední kolo celé této LAN akce. Oni do tohoto kola musí dát úplně všechno a snažit se to hrát opravdu až kolo od kola, postupně. Teď už nemá cenu myslet na to, hele, když vyhrajeme všechny kola, budeme hrát overtime, protože ten overtime je strašně demotivující. Tam jde opravdu o to, že oni se musí postupně. Teď pojďme vyhrát jedno kolo. Další kolo, jo, pojďme, dobrý, zvládli jsme ho, pojďme vyhrát to další. Protože teď už jde opravdu hodně. Já jsem říct, že XCOM možná zvolil taktiku jít do biliáru s tím, že budou držet dlouhé, kdy budou vybíhat ven. Protože si vzali 3 Akogy. Nakonec to budou jenom 2 Akogy, jeden na Echovi, jeden na Maestrovi. Předpokládám teda. Ruk byl nakonec změněn na Jägra, takže budou to jenom double Akog pro obránce, což je to špatné. Ale místo ruka tady máme nakonec Jägra, který se vlastně takovou tu může zatraceně hodit. Určitě, protože navíc vidíme, že Botman disponuje právě tou Yin, která má ty kandely. A to si myslím, že je důvod, proč Jožo nakonec zvolil místo toho Akogu Jägra, protože v moment, kdy máte Sledge, který má granáty, Hans má do keby se smoky,
a pak mám Botman, ty kendely právě od Odin, tak to je sakra nebezpečné kombo. Je to strašně moc, co vám může přiletět a znepříjemnit vám život a pravděpodobně opravdu nejhorší z toho jsou ty kendely, které pokud jsou dobře zahrány, tak dokážou vyklidit celou jednu místě. Takže pravděpodobně právě jako counter na nějaký push odding. Tady vidíme toho jedna připravená obrana modrých schodů. Je tam Legion, který tak nějak čeká na tom místě, na které občas prostě jen tak zkouší hráči hodit granát z střechu. Občas si to připíše nějaký ten kill, nicméně co se týče granátů jako takových, tak na straně útočníků to není žádná paráda. Tam je pouze akorát sledge. Zas na druhou stranu chtěl jsem říct, že máme sice ADS-ko na Jožovi, ale máme tři fleše od Yukiho s Hibanou, pak právě ty dva granáty, dva smoky od Hanze, tři kendely od právě ty botmana z Stowing. To znamená, že i kdyby měl dobře, perfektně rozmístěné ty ADS-ka, tak stejně přes ně něco projde. Přesně tak, pokud tam nahážou ty fleše, pokud to prostě spálí charge těch ADS-ek, tak stejně nakonec ta kandela může poletět, nebo případně smoke, to jsou dva nejdůležitější věci, ale potmen si připisuje kill na Jožovi a tohle je velká rána pro ISO, že Jožo zatím vždycky potahal. Přesně tak, a tady opravdu Botman vypadá, že byl dobře zvolený host, protože dává další kill. A máme tu hned situaci 5v3, kdy teda Sparky dává kill na Aidovi, který se nachází někde jinde. A vidíme Smoka Romula, což je trošičku nevšední situace. Každopádně tady ta Claymora je spotnutá, takže hráči si musí kryt svý záda. Ale Hans byl na to připravený a hned dává kill na Sparky, máme situaci 4v2. Hans reaguje na týčení ze Claymory, ale tady teďka perfektní práce od Machiho, který zabíjí konečně Botmana, ale máme tady dva hráče teďka připravené na to pushnout point, nicméně Echo živný, jako tady Majokaje a nejenže používá ty charge, ale samozřejmě ví přesně o těch pozicích, na kterých se nachází, jak Dokeby, tak vlastně potom. Já hlavně nevím, z jakého důvodu Rybak si neskontroloval ty záda. Protože má IQ a měl tam toho Yokaje, což vlastně nechápu. Absolutně ne, tohle je jako takové to you had one job, man. Tak, přesně tak. Každopádně týmu bez organizace to funguje. A máme tu situaci 2v1, kdy Machi opravdu musí odrážet to poslední kolo na této lance. A máme tu konec. Yuki si připisuje další kill a tým bez organizace poráží tým Hexcom 2-0 mapy. Yuki svojí ničivou sekundárkou připisuje poslední kill tohle semifinále, takže už víme, že ve finálovém zápase se utká tým, který nemá žádnou organizaci, proti Magnificent... Magnificent Lens. Tak jsou to lidi. Každopádně gratulace třetímu týmu tohohle turnaje, kterým se stává XCOM. Který se stává tým XCOM a my tím gratulujeme. A zároveň děkujeme za účast na této LAN akci. Protože rozhodně, ačkoliv to sice podle skóre nevypadá, protože na tom kouslání opravdu tým bez organizace dominoval, tak byly ty výkony rozhodně za to stály. A rozhodně nám kluci z týmu Hexcom něco ukázali. A ukázali, že v nich něco je. Byly to pěkné hry. Každopádně, aktuální stav pro nás teďka, co se bude následovat, počkáme. Hráči se přesunou na, myslím, 140 Hz počítače, na kterých se bude odehrávat finále, ať už to má ten správný feel, celý Rainbow Six, protože 144 Hz je ten správný počet herců. Ten jediný počet herců, abych to vlastně uvedl. Samozřejmě pokud nemáte doma 240, to už ale je na něco jiného. Ale my nejdřív využijeme tady tohle z toho teďka času, který bude chviličku prostoj. Poškrtáme z hráči mapy, zabanujeme, zjistíme, které tři mapy budou rozhodovat o vítězi prvního Ovačenku 2018.